Ve studiu vítáme Michala Bulíře, který pomohl rozjet tu letošní fantastickou sezonu Liberce, která skončila ziskem prezidentského poháru. Sezonu ale dohrával v Magnitogorsku v KHL. Aktuálně je to reprezentační útočník, připravující se na Euro Hockey Games. I když, Michale, vy jste se zranil o víkendu, jak to s vámi vypadá v tuhle chvíli? Tak já jsem se zranil na tréninku reprezentačním a udělal jsem si něco se zádama, léčil jsem se teď tady v Liberci s tím a chtěl jsem se tam vrátit teď po té době, protože jsem se to dal tak nějak dokupy, ale už mi to nebylo umožněno, no. Takže nevím z jakého důvodu, ale bylo mi řečeno, že vrátit se už nemůžu. Jaké to je dívat se na své spoluhráče, na tým, ve kterém znáte každý detail a nemoci jim pomoct na ledě? Tak každý hráč bych chtěl rád co nejdýl tu sezonu a ať už to je tady nebo v Rusku. Já jsem tady začínal sezonu a jsem tady vlastně od malička, takže pro mě to je trošku speciální a rád bych na tom ledě byl a s těma klukama si to zahrál, protože to je krásný hrát semifinále playoff a porovat se o ty největší příčky, ale držím palce a podporuji, jak se dá. No. Já bych asi navázal, jak si teďka mluvil Michale o tom začátku té sezóny. Uvidíme, jestli nám tam ještě ty statistiky nějaký dají. Myslím si, že ty jsi prožíval, teď to akorát vidíme, podíváme se, že jsi za 11 zápasů udělal svůj jedně z nejlepších sezón střelecký. Zároveň, jaký to v tu chvíli je, když opustíš klub, jdeš do neznáma a najednou seš z pozice, že v Magnitogorsku a v KHL řeknou si, ten klub má neskutečnou fazónu a čekají se od tebe body a góly. Tak pro mě to bylo těžké rozhodování, ne v tom smyslu, že bych nechtěl jít do ciziny, ale v tom smyslu, že jsem, jak jsem říkal, od malička v Liberci a jsem tady odchovaný a bylo to něco jiného myslet na to, že teď najednou budu někde jinde. No. A jak říkám, tam to není tak jednoduchý, ale záleží na každém, jak si v tom Rusku na to zvykne a to, že přišlo tohle, co přišlo, tak to bylo jenom za to, jak jsem měl tu formu na začátku a strašně si toho vážím, že jsem mohl tuhle zkušenost mít a zkusit zase něco jiného, no, poprvé v životě. Liberci jste hrál první housle po boku Marka Kvapila. V Magnitogorsku to byli jiní hráči, Mozjakin, Ellison, Kuljomin. Vy jste tam šel už s tím, že je tam nějaká zažitá hierarchie v klubu a vy si třeba budete muset vybojovat své místo. Věděl jste dopředu, že třeba si tolik nezahrajete jako tady v Liberci? No, těžko říct, čím jsem tam šel, tak já jsem tam hlavně šel s tím, že jsem hrál tady centra a tam jsem spíš hrál převážně na křídle, no, jako je pravda, že jsem pár zápasů na křídle v Liberci v předchozích sezónách odehrál, ale myslím si, že můj post je centr a to jsem tam moc nehrál, no, v tom Rusku, takže z toho jsem byl takový zklamaný, ale jinak nemůžu říct žádný špatný věci na Rusku ani na Magnitogorsk. Byl jsem tam spokojený a co se týče hráčů, který tam jsou, tak Mozjakin, legenda pro vlastně nejenom pro Magnitogorsk, ale pro celý Rusko. Tam když jsme přijeli někam ven, on dal góla, tak začal tleskat celý stadion hostující, takže to bylo něco úžasného a zase nová věc pro mě. No. Nakonec ze 40 zápasů byla porce jenom 15 bodů. Vlastně v posledních 28 utkáních jste vstřelil jenom dvě branky. Začátek byl dobrý, gól v prvním utkání, říjen, listopad, poměrně solidní rozjezd. Byl tady problém v tom, že jste nakonec nehrál na tom postu, na který jste byl zvyklý a byla třeba dohoda, než jste do Ruska šel, v tom smyslu, že právě na centru hrát budete? No, tak dohoda žádná nebyla, ale počítal jsem s tím, že mě berou jako centra z extraligy, jako centra do Ruska, no, takže tam skáněli centry a přišel tam vlastně Shore, ještě Američan a já a počítal jsem teda s tím, že toho centra budu hrát. Nakonec to tak nebylo a hrál jsem to křídlo a možná takový ten prostor, který jsem si myslím měl dostat a projevit takovou tu svoji hru, kterou jsem předváděl tady, tak jsem tolik nemohl. No. Já bych asi navázal zaznova na tom, mluvíš teďka o téhle sezóně, co bude příští sezóna, budoucnost. Chtěl by si rád zůstat v KHL nebo přímo v Magnitce, nebo by tě lákalo něco jiného?
Tak já měl smlouvu do konce sezony teď a teď vlastně to je ve fázi, kdy se čeká, jedná se o nějakých dalších podmínkách a dalších klubech. Pro mě by byla priorita zůstat asi v Rusku, protože byla to pozitivní zkušenost a byl jsem spokojený vlastně i s tou soutěží a se všem kolem, jak se ten klub staral a ty věci kolem. Takže určitě zahraničí bych preferoval, ale nedokážu říct, na čem teď jsme, a nechávám to hodně na agentech. No. Byl jste v průběhu roku v kontaktu s Filipem Pešánem? On je známý tím, že své odchovance, i když odejdou pryč, tak stále má nějakou vazbu nebo i kontakt na ně? Jo, jako máme spolu výborný vztah a on mě vedl už v juniorech a až do Ačka, takže napsali jsme si nějaký zprávy a psal mi, ať se mi daří. Já jsem mu poděkoval, že mi bylo umožněné odejít do toho Ruska. Takže taková nějaká malá komunikace byla. Dobře, tak díky za návštěvu. Správný výběr při volbě vašeho dalšího angažmá a ať se vám daří v životě i na ledě. Děkuji. Taky díky Míšo a ať se daří. Jo? Děkuji.